Janduko, ovoce. Ale aquí estoy. Mikuláše, na kterého se všichni jistě těšíte.
A co čerti Arieli, nejsou tu někde? Ale jo, já je viděl. A kde? Já je teda nikde nevidím. Neboj se, anděli, nebojte se, děti. Čerti nás opustili minulý rok a už se jim sem do Opočna nechce. Tak kde tedy jsou, když si říkal, že tu někde vrčí? Říkal jsem, že dospělí čerti odkráčeli kamsi a při své zapomnětlivosti tu nechali svá čertovská mláďata. Ale těch se nemusíte bát. Andělci, běžte ho nevě z té pekelné díry vytáhnout. Mezi lidmi na pořád. A bude konec čertovské moci. Ha, ha. Ale, anděli, tamhle dál se mi zdá je vidět nějaké světlo. Vidíš to taky? A ten zvuk divný? To asi Mikuláš se už blíží, děti. Arieli, to se mi nepozdává. To není Mikuláš, to je... To snad ne. Čerti to jsou. Všude jsou čerti a budou tady čerti. Lucifer! Anděli, je zlé! Vem andělky a rychle pošlem poslat pro Mikuláše! A to čepici, oni chtějí s námi! Tak je vem s tebou! Co to děláte? Puste naše čertíky! Hele, Lucifere, volám tě o pomoc! Pospěš, stalo se tady něco velice troufalého! Anděle nám odvedli naše mláďata!
naše žertovská armáda, to jsou prý. Natálka Sotoša nechce ráno vstávat. Šimon Fábera běhá v přestávce. Marek Jičínský neuklízí si po sobě Pepík Macháč neoblíká se teple do práce. To škodná. Ale chyťte mě ty hřišíky. Běžte pro ně. Najděte je. Hoďte je do té díry. Pochytejte ty hřišíky. Tebe si vezmu. Kde jsou ti hříšníci? Jsem s nimi. Do pekla! Thank you.